we're right back where it all began. The very first World Championship Grand Prix was held here at Silverstone in 1950, with Giuseppe Farina taking the top step of an all Alfa Romeo podium. He earned 9 championship points that day on his way to the inaugural title. His winning total at the season's end, just 30 points. My, how times have changed. So let's see who can reach the top step of the modern podium today. The 3.6-mile long Silverstone circuit is one of the longest of the season, with 18 corners in the current layout. With average lap speeds reaching around 145 miles per hour, it's also one of the quickest tracks of the year. Watch out for cars taking the right-handers of Abbey and Cops flat out. With me today, of course, is Anthony Davidson. Let's talk briefly about Brendan Hartley. As ever, the threat of unreliability is never far away, and indeed, we're starting out our position today due to a power unit component change. So it's going to be a difficult task to move forward from there. But on the bright side, at least those fresh components can help them maintain the power they need to come through the pack. I expect to see them take a more aggressive approach today to make up for the compromised start. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. Daniel Ricciardo starts from pole position today. Bohužel to je to taky druhý, takže v nejvyšší době mě čeká kanalizace. Startuji z místa 10. Pozor! Sledky mě trefil. Vrátím se teďka před lence strola. No, v jiných tratích bych se prostě naspal do první zatáčky, že tady je... To je první zatáčka eBay. Velice rychlá. A teď esnička Megot a Beckett. Teprve první kole, první kole, kolik není, povoleno využití systému DRS. Ale jestli do předu nás spolu bojují. Dostal jsem se až na 9. místo, před Carlosem Sainze. Taky se doufám vám, že to je krizi. Čistě ještě přítat. A
přes to tohle mluvím, Aegis, to už vypadá více a více použitý! A Kano se mě prostě sestřelil! Ono tam bude bývala ta první rovinka. Jo, ale on bylo dva křídlo. Zkusím to vydržet bez toho přední, bez kousku předního křídla. Tady jsme tady Botas. Chtěl zautočit, má poběžet za ní zde, za ní křídlo, kontakt. A ušetřte můj bývej týmový kolega, Lance Stroll. Botas se kopil až za Sergeje Sirotkina. Oni se stává do křížku s Lancem Strollem. Ano. To jsem fakt zmluvil. No a ještě si urvu o Valtteriho Bottase. Přední kolo. Levé. Neskutečně dlouhá boxová ulička. Aby toho ještě nebylo málo. Tak. Dělej, co mohli. Bez 6000 jen se ručka, že? A myslím, že pokud je nastane safety car, Battery charges is high. Let's see.
Ale kámo, ne, já byl na trávě, já jsem debil. Tak já tím to bylo 31 sekund. Myslím, že teď už se můžeme s šancema na body rozloučit. A po ní jestli v boxech. A Fernando taky zajíždí do boxů. Si zažít k osobním, ale myslím, že se před nikoho nedostanu. Když... Ne, myslím, že se před nikoho nedostanu. Nemám koho předjíždět, Jufe. Ale přeci, že bych se... Ano! Tak se dozávám pět Estebana Ocona. A tady vyjíždí Fernando Alonso, jen o dvě kola mladší pneumatky, než mám já. Ale pořád nic moc. Tak další válka je svůj boxe, myslím, že to už jsou poslední, že se teď nestavěli. No díky Andrew DRS-ko. On to má obědě sebe, jenom už zabude, to je Marcus Ericsson! A DRS-ko nemám, bohuže. A žlutě vlajky! Jedno nám odstupuje ze závodu. A je to Brandon Hartley. Brandon Hartley, který dostal penalizaci za vyměnu komponentní letek, končí v závodě. A tady ho máme. Technický problém. A vypadání se vtyká. Tady stojí
Jeho to bylo došlo, to bylo co bedna Hartleyho. Nepřeřazovat. VSC ending, we're going green. Maintain positive delta until the green flags. A zase pojedeme na zelenou. Okay, clear. Můžu zabudit DLSko. Já tady přepínám, co můžu. Teď už není na co, protože Alonso a Ericsson mi ujeli. Tady se ještě musím bránit útokům Estebana Ocona. Já jsem Alonso má schopen zaničí, no, půjde přede mě! To zase varování za kolizi s ním a... Smějte, že nám výběr stát mě rovince, tečka! Já jsem vám pošel do vnější stopy! Pozor, poškozené přední čílo nemá! Žádlo na těžko je na 29134. No, teď okolo bude zase utočit. Očekávám opět skopení zadního křídla. Už se žene, ale tady se táčí cestou. Pozadu defenzívy, kontakt! Zase! Mezi mnou a Estebanem Oconem. No, teď jsem byl spod. Teď musím zapnout bohatost mi spaliva. Dalo by mi to víc až do konce.
Přestupy měli ještě po 21.28.43. Já jsem trošku poodjel francouzskému závodníkovi. Karolnej, pěší kolo, jak byl těch bojový o vítězství. Takže na Alonza 8,3 a Čuzal Kouhlin na desetiny místa. Je na 621 Mayanově osobní nejrychlejší kol v závodě a ujížím Okonovi. Všechno je tam velká skupinka, která bojuje mezi sebou, ale já na ní ztrácím přes 8 sekund. To nestihnu, ani kdybych se rozkrájel. To nezdálo u těch tisíček. Tak poslední kolo. Jeden ze Sufirat by měl doplnit tvojice dvou nastupních vítězů. A Daniel Ricciardo vítězí před Maxem Verstappenem a Trace su Ferrari doplně obrovali k boji. Tak nádrž už je skoro plázná, sice jsem jedu na 7,7, že to už nic neznamená. Komu jsem ale ujel, je Esteban Ocon.
už jsem byl vlastně 18. místo. Takže já se těším, až to ukončí, protože... A to je radost Red Bullu. Bylo jestli dnes Airbot. Tady by mě to Ethro na tom a co vlastně Fekle je Denis Esperer, který doplní vojci Red Bull na knih vítězů. To je Nikol Tumhlek na 10. místě, jeden bod pro Renault. Nemá je jeden bod pro něj. Takže pro něj to je to Karosa, to se zaklidne z důle. A teď tady, stupně vítězů. A co na to fej zpátky do Milton Keynes, kde má Red Bull sídlo. A teď jim nebude pátý, Lewis Hamilton. Šestý se chtěl pé, sedmý Charles Leclerc. Osmý Paul of Science, devátý Prostě a desátý Nicole Kimber. Mimo body Sergej Sirotkin. Domín došel Lenzer, Valtteri Bottas, Kevin Magnussen, Marcus Ericsson. Fernando Alonso, já jsem... Pak ještě já a Esteban Ocon a jediný, který nedojel, je Braden Hartley. Takže jsme jim vyspěli Red Bull. Oba dva jestli Red Bull se dostali na první a druhé místo před Sebastiana Vettela. Ale to mezi nima těsné a ani Kimi Raikkonen není daleko. Další čtyřka mi uskočila výrazný působ, takže se dostane budoval. Charles Leclerc se posunul na 9. místo, Sainz zůstal 10. Ocon spadl na 11. místo a Hulkenberg se posunul před Fernanda Alonza. A tím se posledně Američané posunuli před Williams. A zauboje před Haasem. No, od té doby, co jsem opustil tým Williams, tak zatím žádná sala. Rozhovor. Tell us about it from your perspective. That was an epic battle today. How do you think this will play out? There was quite a lot of contact today, wasn't there? Thanks anyway. Tak. A on se sice přidomil, ale já se vykliši kolo, takže se mi mu zmínilo, co vývojové byly 40 bodů nakonec. Jo, ono konec, tak je splněný cíl, protože jsem minul v Rakousku vyhnal. A nás bodů do šampionátu. Ale podívejte se na to, ta mláka klesla. It's been a tough weekend. We've received invitations to new historic events. You'll be able to choose whether or not to participate before the end of this weekend. You hit your last team goal. Well done. That should get them a boost to their development, and it won't hurt when it comes to your next contract. Spolehl jsem do přivrůvky. MGUH. Když v letošní sezóně už budeme do konce sezóny zaměřovat výhradně na spolehlivost tady motoru, čtvrtý nejlepší motor. Mají na sezóně jítěli, už asi je to dost špatný, ale nejhůře jsou tady u oddělení přítlaku, ale teď pojďme na předížitý challenge. Já si fakt myslím, že se to opakuje. Že se ty challenge opakují každou sezónu.
opět by se měli povést, protože se to obědí spolivosti a ty nikdy neselžou ve hrách. 20 cel bohů. A ty jsi byl diskvalifikován, takže je nás už jenom 19. A to mě navíc nevůzno, je to předečí, že někdo bude diskvalifikován. Už je neznám, bez sílu. Sáry. Chce se s ním překřížit. Byl dost pomalý, což je pochopitelné, protože oni mají pomalejší vozy. Starší vzhled. Musí těžka vozit výrazně dříve. Leva se. Ty vole! A tady kopenc. Tady malej. Mnou to zimy, mám jich 14, ale po kolizi už vím, že těch strát nepřijedu ani náhodou. Navíc. Myslím jsem si, že dokud se ani nedojdu tady druhé kolo. Ale nepovedl se, nepředil se na ní jednou, sice se nepředil, ale pak se mi to předečili učiteli. Takže to je vlastně. Jdeme do 20 minut, to skončí. Já myslím, že to by bylo všechno z našeho videa. Děkuji, že jste se dívali a zatím nashledanou.